Jan Dobrovský přijal pozvání DVTV. Podnikatel, filantrop, novinář, podílel se na výrobě samizdatových Lidových novin, pochází z disidentské rodiny. Dobrý den. Dobrý den, ahoj. S Janem se dlouho známe, opravdu mnoho let, tudíž si budeme tykat, nebylo by to přirozené. To bych prosil. V 90. letech si vedl zpravodajství Československé, později České televize. V čem nejvíce média změnila? Ve všem. Úplně ve všem. Ta doba tenkrát byla úplně jiná. Ona byla nenormální. Jak byla po změně toho totalitního režimu ve svobodu, tak my jsme tu svobodu hledali a hledali jsme způsob, jak jim vlastně tu žurnalistiku dělat. A já si dneska myslím, že jsme vlastně dělali čistou politiku, že to bylo daleko méně žurnalistiky a daleko víc politiky, ale to bych nepovažoval za závadný nebo špatný. Dokonce mě dneska mrzí, že ty média nejsou názorově vyhraněný. Myslím si, že to je jako jeden z těch velkých rozdílů. Taková ta hyperobjektivita je něco, co vlastně vytváří v těch médiích takový stav, ve kterém se čtenář, divák, posluchač vlastně neúplně vyzná. Ze všech je to jenom v jiném marketingovém balení, úplně ten samý obsah. A dřív byly média názorovými kluby, že jejich čtenáři, například, když si koupil člověk noviny na stanici tramvaje ráno, když šel do práce, tak si koupil takový, který mu byli sympatický a věděl, že podobně jako on uvažují i jiní a vytvářelo to v něm pocit klidu. A to neznamenalo, že se nedalo s ničím polemizovat. A dnešní média něco takového nevytváří. A ty naše tenkrát, ano, my jsme bojovali, my jsme měli něco před sebou, jakýsi cíl ideovej. A myslím, že současný média jsou bohužel postavený víc na tom, že vytvářejí produkt. No dobře, redigování toho, co jde ven, redigování toho, co jde ven názoru, od toho jsou tedy názorová média. Ty si to sám naznačil, že taková dříve byla, ale třeba veřejnoprávní televize tohle v době, kdy jsi šéfoval, taky přece nedělala. No, nedělala to tak, jako by to mohly dělat noviny, které nebyly veřejnoprávní, to je pravda. Musela si dávat větší pozor na to, aby dávala prostor i těm, kteří, dejme tomu, redaktoři nebyli zrovna názorově zpřízněni s tímto názorovým proudem politickým, ale byli ochotní dát najevo, že nesouhlasí. A já jsem sám měl několik výstupů s tehdejšími čelnými politiky, kteří se domáhali například vystoupení v ten či onen den na televizní obrazovce, protože mají zásadní sdělení a nepustil jsem je tam. A protože jsem prostě nesouhlasil s jejich postojem a měl jsem dojem, že je to něco, co, protože politik je role politika, co to je politik vlastně. Politik je především příklad chování. Tak já jsem ten, který musí mít odvahu říct, že tohle je vadný. Odvaha dnes chybí novinářům? Já nevím. Já s nima málo jsem. Mně se zdá, že to je, jestli je to odvahou, nebo čím, to neumím popsat. Myslím, že to je taková uzance, že se najednou začalo jinak uvažovat. Kde se uvažuje trošku, polemizuje se spíš s takovýma termínama, který pocházejí od hodně zvláštních druhů lidí, jako je třeba Chomsky. A že vlastně jako racionalita v tom není žádná. Já bych v tom nehledal žádnou neodvahu nebo odvahu. Spíš stereotyp. A taky se hodně relativizuje, že se relativizují vlastně i věci, které dříve si považoval za nějakým způsobem dané. Ale to je odraz společnosti, protože relativní je úplně všechno. Nejenom média relativizujou, ale úplně všechno je relativizováno a tuhle vinu já přičítám internetu. Ta společnost v době, kdy média měla větší sílu a vliv, protože internet neposkytoval to, co poskytuje dnes, tak média byla redigovaná a určovala jakýsi, tou redakcí určovala jakýsi trendy myšlení. Společnost byla postavená na autoritě těch, kteří vědí. A dnes máme to vlivem těch sociálních sítí. Můj tatínek říkal, že sociální sítě, to je trošku něco jako sociální zařízení, jo. Já jen doplním, že tvým tatínkem byl Luboš Dobrovský. Ano, umřel skoro před rokem. Tak sociální zařízení tím myslel, pak to přeložil do srozumitelnosti a říkal prostě žumpa. Ona nám dovoluje něco, co dříve se vyskytovalo jenom v těch anonymních udáních, když někdo našel sílu napsat dopis a jít s ním na poštu a dneska jenom kliknete a můžete urážet. A tím se redigovaná společnost změnila v bezbřehou
pocitovou platformu, která vlastně umožňuje se zbavovat frustrací a tím pádem je ten prostor vlastně jiný už celou tou percepcí a všem, jak je definován. Ty jsi mluvil o autoritě, která ví, o autoritě elit, které vědí. To se děje tak trochu i dnes, i když v jiném gardu. Ptám se na to, tuto chvíli, jestli mají média rozsuzovat, kdo má pravdu. Ba co víc, určovat, čí názor se objeví ve veřejném prostoru a čí už ne. Dnešní v uvozovkách mnohé elity to dělají. Jako novinářka se s tím potkávám poměrně často. Ať už je to konzervativec nebo progresivista, tak každý z nich si myslí, nebo to tak cítí, že on by měl rozhodnout, čí názor se má objevit ve veřejném prostoru a čí ne, a dávají to oba tábory dost hlasitě najevo. Ano, ano. A já si myslím, že na tom není nic zlýho. Že projevit názor je lepší, než vytvářet takové to zdání objektivity 30 minut Hitlera a 30 minut Židů. Když přijmeme, že toto je objektivita, nebo že tím tvoříme objektivitu, tak je to vlastně jenom schovávání se za nějakou obezličku, nějaký alibi, který nám vytváří svět, ve kterém my tou konfrontací totálních pitomostí s argumentací dáváme vlastně, jakoby zvýrazňujeme tu pitomost, jakoby byla skutečným argumentem a ona jim není. Argument, kdo to má rozsoudit? Argument, ale na to, to není rozsouditelná, to není potřeba rozsuzovat. Vyvěrá to z té podstaty? Argument je nějak definován. Argument je nějaká znalost, která je vyfutrovaná nějakou, je to jako hmota nějaká vědění. A s tou vy můžete v té argumentaci s někým polemizovat. Argument není pocit. A pocit není názor.